Vyhodili Vladimíra po domácí údajně kamarádské potyčce. V Rusku se teď zřejmě kamarádství měří velikostí nože zabodnutého v zádech. Něco takového každopádně našeho Geroje nemůže odradit od jeho vášně. Kde brat, no a šli? Ne, do tebe cigaret, pojďme, a? A tak probodený polonahý Vlado vykulhává s kudlou v trupu až před urgentní příjem vyprosit si na někom cigaretu. No.